Kostel v Oakwoodu, respektive jeho model, jsme mohli vidět už ve čtvrti Delroy Hollow v Mafii 3. Na mnoha místech ve městě můžeme vidět poutač na firmu Brnoil. Jde o odkaz na město Brno, kde mají pobočku tvůrci hry a kde vznikala i její původní verze. Kapitán Paninku Lozeven Queen, který navštívíme v kapitole Všechno nejlepší, je pojmenován podle jednoho z tvůrců hry Vila Portra. U sanitky si můžeme doplnit zdraví. Kvůli tobě mám zpoždění. Opilého Paulího můžeme v kapitole Fairplay odvést domů, jak to po nás hra chce, ale také do nevěstince Blue Tropics, o kterém Paulí básní v autě. Práva dělá bu. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. A je tam modrá cedule? Jo, jako modrá cedule na konci ulice. Stojí na ní Blue Tropics. Vypadá jako soura. Tady to je ono. Vidíš? Modrá cedule. Díky bohu. Holky, to jsem já. Pane bože, sladký sny, tvrdáku. V režimu jízda se pomocí autobusových zastávek můžeme rychle vrátit do Salieriho baru. Jde to i z venkova, když si třeba rozšiváš své auto a nezbývá ti než jet busem. Děkuji ti za zhlédnutí, jestli se ti video líbilo, zanech to like a nějaký ten koment. Další video vyjde zase v sobotu, tak se do té doby měj.